Sparta má za sebou šesté kolo Fortuna Ligy a Zeblonce si odváží ponižující remízu. Pojďme se podívat na tabulku. Nacházíme se na druhém místě, ale v době nahrávání tohoto videa zdaleka nejsou odehrána všechna utkání šestého kola. Až nás ostatní mužstva dorovnají v počtu odehraných zápasů, naše umístění v tabulce může být o dost horší. Tentokrát jsme začali zápas s dvěma hroty, a to s Julišem a Čvančarou. Do základu se opět dostal Pavelka a na kraje šli Jankto a Daněk. Úvod zápasu si myslím, že se nám docela podařil protože jsme vysoko presovali a nutili jsme Jablonec v podstatě jen odkopávat, nemohli si založit žádnou šanci. Vlastně i díky tomu můžeme říct, že jsme se dostali hned do vedení, kdy díky šťastnému odrazu teda Daněk se dostal k míči a svojí individuální akcí se prosadil. Nebyla to týmová, byla to individuální kvalita a prosadil se střelou k tyči, takže výborně, výborný začátek povedení s do utkání Daněk. 10 z 10 a vedli jsme 1-0. Poprvé po dlouhé době jsme zase v zápase se ujali jako vedení prvními a hned jsme to samozřejmě prohospodařili, protože nás čekal útlum v našem výkonu. Šeť. nic, nothing, nada. Příšerný, nudný, zbytek toho poločasu, na to se nedalo dívat. Bum, přišlo to, co jsme všichni samozřejmě si nepřáli a jablonec vyrovnal. Po ztrátě ve středu hřiště se rychle míč přesunul na naší polovinu a možná z offsideu, možná ne, těžko říct, vybíhal tam hráč Jablonce a v tu chvíli už se řítili na holce 2, přihrávka do prázdného prostoru a gól, jednoduchý gól 1-1. Po poločase jsme čekali, bych řekl, aktivnější studoutkání ze strany Sparty. Bývá to tak většinou, že prostě v druhém poločase na to vlítnem. To se nestalo. To se nestalo, takže zápas pokračoval v tom trendu, že to bude ten nejnudnější match ever, ale plak pámbu pro nás, aspoň v tu chvíli jsem si to myslel. Jablonec dostal červenou, druhou žlutou, považanec myslím, a byla tam červená tudíž. Jablonec v deseti v tu chvíli se dalo očekávat, že Sparta prostě ten jeden gol navíc dá. Nestalo se, naopak ještě mohla dostat. Malinský se tam urval prostě sám do úniku a mohl skórovat, ale holec ho skvěle vychytal. Sparta i nadále nebyla schopná si něco vypracovat, nějakou vyloženou šanci, ani když přišla na konci úplně v závěru i druhá červená karta pro Jablonec, tak i tak proti devíti bylo to zavřený a Sparta neměla vůbec nic. A tak se zrodila velmi ponižující remíza. Víte, kolik jsme měli střel na bránu? Jednu. Jednu. A to jsme hráli proti deseti. I tak jsme nebyli schopni si nic vypracovat. Jablonec velmi tvrdě bránil, prostě byl to takový antifotbal, byl to hnus, ale to přece se jako dalo čekat. Je to tým z jedna tabulky, jedeme k ním, nedá se očekávat, že by jako tam dělali nějaký teatrálie, přesto jsme nebyli schopní si tam vypracovat vůbec nic. Pojďme na individuální hodnocení. Dneska to vezmeme trošku hlouběji, protože to bylo opravdu šokující, šokující večer a pro všechny, kdo se na to vydrželi dívat celý, z celých 90 minut celý zápas, tak tleskám, já jsem to taky teda vydržel, protože jsem musel, že jsem to tady streamoval, všichni, co vydrželi se mnou ten celý stream, tak tleskám ještě víc, nicméně začneme holcem, holec byl naprosto fantastický v tom zápase, výborný, moc se mi líbil, hlavně za to, že vychytal toho malinského, protože kdyby opět malinský se stal katem Sparty, tak já už tady řežu žíly, Další je Hoyer a ten si myslím, že se snažil, snažil se, měl takový ten svůj uh, drive, který má v posledních zápasech, ale nic z toho nebylo, bohužel mohl, mohl třeba jako z centru mít aspoň asistenci, jednou tam pálil dokonce z standardní situace na brán, takže se to odrazilo od nějakého jablonečáka, málem dal šťastný gol, ale bohužel tentokrát to tam nespadlo. Duo Serencen zelený. Za mě je trošku zklamání, protože já jsem čekal, že v těch standardních situacích oni budou mít navrh Stejně jako jsem to ukazoval v analysi portu proti mladé Boleslavi. čekal jsem, že oni nám dají tu šanci z těch standardech, že zakončíme prostě hlavou naprosto nulový, vynulovaný nic. Wiesner. Význer nastoupil do tohoto zápasu místo Maidra a myslím si, že to byla dobrá volba. Vizi se taky snažil, centroval, ale k ničemu to nevedlo, bohužel, ale i tak si myslím, že lepší volba než, než Maidr, Maidr se tam nakonec dostal a k Mejdrovi samostatnímu se dostaneme ještě ke konci videa. Duo Sadílek Pavelka. Myslím si, že střed zálohy nefungoval vůbec. Nebyla tam žádná kreativita, nedali tomu nic navíc. Myslím si, že Pavelka ještě o něco horší než Sadílek. I když Pavelka zůstal díl na hřišti než Sadílek, ale za mě velký špatný v tomhle zápase a hodnotím je docela kriticky. Čekal bych mnohem víc. A Pavelka, zkušenější Sadílek, odehrál dobrá odkání zatím. A myslím si, že když přišel Sáček, mělo to větší hlavu a patu, ale k Sáčkovi se ještě zase dostaneme. Jak to Daněk? Um, Jank to za mě tragický, takže začneme, začneme Daňkem. Daněk opět výborný, skvělý, skvělý, výkon Daňka. I když ne všechno se mu úplně povedlo, tak i tak si aspoň připsal ten gól a aspoň od něho je vidět nějaká kreve, kreativita, nějaká myšlenka a nějaká snaha. To ostatní by se měli být, měli být zahambeni, protože Daněk ve svém věku je na tom o pět levelů výš, než je Young To, který hrál sérii A, což absolutně nechápu, jak Young To, který byl na takové úrovni, na které byl, je tam, kde je. Víte, že já jsem velmi kritický vůči podpisu Young Ta, nebo jeho hostovačce, možnému potenciální následnému odkupu, protože ty čísla má špatný za poslední roky dejme tomu, je po zranění, je z formy, nemá fyzičku, což zmínil i trenér Priske na zápasové diskovce, že na tom není úplně nejlíp a musíme to na něm v tuto tu chvíli stavět, protože máme zraněné hráče a je to vidět. Je to vidět, prostě s ním hrajeme v podstatě deseti. Juliš Čvančara na hrotu. Juliš, velký špatný, bohužel pro něj tohle sezóna je zlá, hodně zlá. A Čvančara aspoň nějaká snaha, ale nevybojoval skoro nic tam. Žádnou hlavu, nic, žádný souboj, ztrácel ty míče. Ty je tam kompletně ounovaly, ta obrana. Jak Čvančaru, tak i Juliše, což mají být přednosti tyhle ty dva, když tam máme tyhle ty lety dva, měli bychom mít celkem v pohodě zvládnutý ten vzdušný prostor a to se nekonalo. Teď bych se rád zmínil o, o třech hráčích, který střídali a to je Karabec, Mejder a Sáček. Začnu Karabcem, který tam šel na chvíli a musím říct, že jeho příspěvek nejenom, že jako byl žádný, ale byl spíš nepokojivý. Samozřejmě, že neočekávám, že za tu chvilku on to tam celý rozhodne a dá hetrik to si myslím, že jako by nebylo fér vůči němu ale když vidíte jak si nerozumí se spoluhráči tak je to opravdu znepokojivé prostě tam, byly, tam byla jedna příležitost myslím, kdy on tam posílal nějakou narážečkou na hráče, který stál tak teď mi řekněte, který z nich je ten pitomej buď karabec, který neví, že prostě to na, na tu narážečku dávat nemá anebo ten, co stojí nevím, jo, prostě si nerozuměj nefunguje to karabcovi, nefunguje to už dlouho a tady se to celý jenom jako začíná gradovat. Takže jak psal někdo do komentářů po minulé hodnocení, myslím, že by bylo fajn, kdyby Ševčík šel do Sparty a my karabce tam pošlem na hostování, tak si myslím, že tohle to by bylo celkem jako dobrý řešení, takže palec hore. Další, komu bych se chtěl zmínit, je Michal Sáček. Já jsem v posledním hodnocení říkal, že by měl Michal dostával Michal dostává větší prostor, teď ho dostal docela, stříl velmi brzo do toho zápasu a neříkám, že by byl úplně extra nějak rozdílový, ale aspoň tu zálohu trochu rozhýbal, aspoň se tam snažil, aspoň měl ten drive, aspoň tam šel do toho prostě. Takže já Michal opět bych spíše pochválil za ten jeho přínos do toho zápasu. Moc toho neodehrál tuhle sezonu a myslím si, že předvádí lec které momenty jako na vyšší úrovni než hráči, který hrajou mnohem víc, třeba jako Karabec, který to odehrál mnohem víc třetí hráč, který bych zmínil který střídal, je tedy Jan Mejder kde se ukazuje jak prostě slabá je v tu chvíli lavička z party, nebo celkově ta hloubka toho kádru protože bylo jasný, že budeme muset centrovat to bylo celkem jako očividný, že se to bude tahat po těch stranách buď zleva nebo zprava a bude se centrovat. Ve chvíli, kdy nám jde Mayder, tak to padá. Jo, a bylo to zase prostě vidět, ten ty centry netrefuje úplně k ničemu v tom letom. Takže e, oslabení opět. Myslím si, že ve výsledku, až na konci Jablonec hrál s dvěma červenýma kartama, tudíž dohrával v devíti, tak my jsme možná tak s těmi změnami dohrávali tak v šesti nebo sedmi lidech, protože ty ostatní jsou tam prostě navíc. Třeba britské tu letu, nechci říct blamáž, ale prostě remízu tedy vzal na sebe na tiskové konferenci po zápase řekl, že to je jeho vina, že to bere na sebe, že to byla jeho chyba, tohleto utkání. Já si myslím, že úplně ne, teda, ale jako beru, že chrání hráče, prostě nastavil tu hlavu na špalech za ně, ale očekával bych teda za takovéhle gesto, že se budou mnohem, mnohem víc snažit. Oni si stěžují vždycky, to už vidíme dlouho po každém zápase v rozhovorech, že je to pomalé, že ten přechod je pomalý, že si nevytváří šance, protože je to pomalé. Tak to zrychlete. To jako tady, když už to melete, kolikátý zápas, tak to zrychlete. Další věc, co mě samozřejmě velmi znepokojuje, jsou ona zranění. Nechci říct, že zrovna harasí nebo pešek by nám chyběly, protože tu formu nemají. Určitě nemají. Je možná chyba, že jsme na ně vsázeli asi se očekávalo prostě, že budou někde jinde. Uh, určitě je velmi zlé, že Láďa Krejčí není zpět, uh, nevíme o něm v podstatě oficiální cestou nic, neoficiální cestou je to asi napěkně dlouho. Uh, nejsem fanoušek nějakých panických, panických ataků, panického nakupování na konci přestupního období, ale vypadá to, že do, toho se, do tohohle se přesně dostáváme protože nemáme tvořivé hráče. A maximálně v tuhle tu chvíli fortelný, možná daněk, karabec je odepsaný. A potřebujeme někoho velmi, velmi zkušeného, aby byl schopný potom překonávat ty bloky, jaký nám vystavuje například prostě jablonec a jaký nám bude vystavovat většina těch týmů ve Fortuna Lize. Vlkanova šel do Plzně, teď čerstvě, nová zprávíčka, takže Vlkanova padá, což je problém, samozřejmě, že jsme dalo dal se očekávat, že si vybere Plzeň, když hraje Ligu mistrů, takže Vlkanova padá a v tuhletu chvíli nemám úplně jméno na patře, který bych tady vyslovil, co bych si přál, protože to bylo zrovna Vlkanova, protože ten úvod sezony se mu povedl, takže za mě to byl Vlkanova, takže nevím, ne, nevím, nevím, jaká bude cesta teď, když se vydají, nevydají, ale tento výkon byl velmi znepokojivý, čeká nás příště zlín doma v sobotu a nejenom, že musíme vyhrát, to je jasný, že musíme vyhrát, musíme porážet tým, jako je zlín, ale musíme předvést úplnou otočku. Po těle těch dvou zápasech Bohemka, Jablonec musíme významně, významně přidat výkonnostně individuální kvalitou. Young to ten musí být za ty peníze prostě v tuhle tu chvíli pětkrát lepší než všichni ostatní v té Spartě, protože takhle je lepší i kuchta na té tribuně za ty prachy, jo. Kuchta se nám vrátí do toho zápasu, nevím, co úplně od něj čekat, jestli prostě to tam rozstřílí nebo ne, jestli si šáhne do svědomí, nevím, nevím, vůbec nevím, co čekat, moc toho neodehrál. Drchal jde na hostování do Bohemky podle posledních zpráv, což jsem vůbec nečekal, za mě docela zklamání, já jsem na Drchala docela sázel. A zůstává Juliš tuhle tu chvíli, což nevím, nevím. Za mě prostě drchal byl skvělá varianta za kuchtu. Když by hrál čvančara kuchta, tak bylo by potřeba vystřídat kuchtu šup tam s drchalem. Drchal je fuč, já mu toho toho ani přeju, jako doufám, že se mu tam bude dařit, ale já osobně bych drchala v Spartě nechal. Pojďme vybrat hráče zápasu a oznámkovat výkon Sparty v tomto utkání. Za výkon proti Japlonci bych dal v Spartě 4 mínus. Posledně jsem dával 3 mínus a teď to je ještě horší 4 mínus. Normálně bych dal pětku, ale za ten pěkný gol Daňka a za ten fantastický zákrok jsem to zmírnil teda na 4 minus. Hráči zápasu volím Krištofa Daňka. Opět za ten gol a za tu snahu, kterou projevuje si myslím, že jako jediný si to zaslouží z ještě jsem uvažoval nad holcem a nakonec jsem zvolil Krištofa. A to je z dnešního hodnocení všechno. Pokud se vám líbilo, dejte like. Pokud jste tu nový, zvažte odběr a napište mi do komentářů, jak moc jste tento zápas protrpěli vy, <laughs> protože to mě zajímá. Doufám, že nechcem jediný, kdo se tady nudil a zýval u toho. Takže zatím se mějte. Čau.